Tak, já tě zdravím u 56. dílu ze hry Prey. Akorát mě někdo pronásleduje. Hádám, že operátor. No jasné, už se blíží. Tak ho tady trochu zalepím. Tak, nehýbej se. Tak, uděláme si z něj našeho kamaráda. Tak, teď bude tento bojový operátor bojovat na naší straně. My jsme se opět a zase dostali tady do toho místa, kde jsou ty archivy a tyhle ty věci. Kde máme jeden velmi důležitý úkol. A někdo mi volá. I think I broke my arm when that blackout happened. Now I'm trapped. Aliens outside the door. I could really use some help, man. Nějaký looter. Nevím, kdo to je, ale pomůžu ti určitě. Tady jenom projdem tom chodbou, abych zase nemusel zavírat dveře. Tak. No. Je sice zvláštní, že se ten looter ozval až teď, ale dostal se do potíží, mu pomůžem a tady se zbavíme mezi tím těhle z těch mamrdů. Tak, opět si z nich uděláme naše přátelé. Málem jsem to nestihl. Tak. Nevím, kde se tu objevujou furt. My furt od někud přicházejí, ale řekl bych, že to bude tady z toho výrobníku, protože je hacknutej. A já ho nemám jak spravit. Nebo vypnout. A zalepit asi taky jako asi nepůjde. Můžu to zkusit. To takhle zadělat. Ale mám obavu, že to stejně nebude fungovat. Tak, máme zrušit ten náš náramek. Hádám, že teda budu muset jít někam sem. Já si označím jenom ten jeden úkol, ať mě ty ostatní nematou. Takhle pěkně. Ale tyjo, tady asi ne, ne? V archivu jsem. A tady s tím už nic jiného dělat nemůžu, ne? No, tohle to už jsme nainstalovali. Takže tady asi ne, budeme se muset dostat někam jinam. Dá se tady tím někam uchodit asi? Ne, tady se nedostaneme. To je jenom okno. Dobře no, tak jdem teda sem zpátky, tam nemá smysl lítat. Jo, v archivu jsem, ty vole, ale nevím vůbec, kam mám jít. Já to zkusím nějak do toho druhého patra. Jak se šlo do toho druhého patra? Jakýma schodama? Ale ty vole, kde jsou ty schody? Nevím, dostanu se tam tady. Když nevíš, tak si prostě poraď. Easy. Tak, teď jsem v druhém patře. Tohle to strčím do head. Tohle tu předtím nebylo. A tady jsou ty schody. Aha, tady byly dveře, dobře. Pohoda. ID, jo, to je ono. To je ten správný počítač. Jak znělo to naše ID? 0913. Morgan New, deaktivovat, OK. Akci nelze vrátit zpátky, OK. Deaktivuji. Prosím, čekejte. Deaktivováno. A teď už mě nebudeš sledovat, pičus. Vymazal jsem svůj náramek. A už mi volá.
No, já tě snad dokážu zabít dřív, než mu něco uděláš. Tak, co budeme dělat dál? Teď musím do Halitalos. Tady to je taky v Halitalos. Tohle v odletový hale. A tohle je v Arboretu. Takže půjdeme nejdřív do Halitalos. A pak se uvidí. Pak teprve půjdu asi do té odletové haly, případně do toho Arboreta. Zrovna se tady fajtuje další operátor s věžičkou. Jak jdu po sobě prostě. Válka titánů. Dic. A očividně si mě vůbec nevšim. Já si mě furt nevšim. Ježíš, to je Pepega. No tady jsem. A? Že by? Tak koukáš, viď? Ha? To znamená, že se dostal přes tu věc divnou. Přes ten lepič. Co jsem tam tak účinně nainstaloval. Což bylo samozřejmě úplně neúčinný. Tak. Odcházím z této lokace. Už se sem nikdy nevrátím. Vystoupit. Jsem tu. A teď kam? Tamhle nahoře je ten Yggdray. Tak, jdem nejdřív zatím Lutherglass. Za Lutherem jdeme. Do traumacentra. Tady pěkně hezky po schodících. Tak. Jsme tu. Já tu ale žádný operátory nevidím. A tamhle budou asi. To je jasný. Luther. Počkej, já proč mám Luthera jako červenýho? Ježišmarja, těch tu je, ty vole. Tak, musím si udělat kámoše. Bratr ve zbraní. Tak, druhýho kámoše. Pecka. Teď se budou fajťovat navzájem. Teď jsem zakašlal. What? Já ho zabil? Počkej. Já jsem se ho ani nedotkl. Počkej, kurva! No piče. Hej, vole. Tak to zkusím ještě jednou, to je divný. Oprav se, vezmem si s sebou, se hodí. A střihnu to zase, až budu tam nahoře. A pokusím se na to jít teda trošku pozvolnějš. Tak, jsem tady. Takhle tady nainstalujem tu věž. Vole, nasaď se, pičo. Tak, už jdou po mně. Granát do ruky. Já se tady spawnul jeden, viděl jsi to? To je mrtka, jak se může takhle spawnout? To je přece úplně nereální. Tak, jeden. Druhý. To je jak to, že měl jenom druhý level? To je divný. Třetí. Ta se asi pomátla, takže ji hacknem taky. To je jebačka tohle s nima. Ještě, že jdou takhle snadno zneškodnit. Jdu, co to je za divný zvuky. Tak, mám vlastní armádu bojových operátorů. Jsem nezastavitelný. Jak to je mrtvej?
Jak to, že je mrtvej? Vysvětli mi to. To není možný. Tak znova. Jak to, že je to mrtvola? Teď se ho ani nedotkli, kurva. To není možný. To není možný, kurva. Do háje zelenýho. To je nějaký háček. To mi netvrď. Dálové operátoři mě podvedli napodobením člena posádky a nalákali mě do úrazového centra. Aha! Čuráci. On je celou dobu mrtvej. Ale tak to vysvětluje vše. Tak to je jednoduchý. Počkej, inventář, nažeru se. A jdem je střískat. Šmejdy. Já mám za to, že by měl žít, že jsem se s ním měl nějak potkat nebo něco. No to je jedno. Asi to byla prostě jenom moje představa. Nevadí. Tak je tady prostě sundám, ježišmarja, těch je najednou. Zase jsem pomalu mrtvej, nevadí. Pěkně, hezky, všecky nahekujeme. Čus bus, autobus s nima tady. Nusáci. A tenhle má ten druhý level, to je divný. I se to úplně jinak jmenuje, ty vole. Tam předtím byl taky. Jsem v průběhu hackování dokončil úkol, dobře. Zvláštní. Nebudeme se nad tím pozastavovat. Máme tady velkou nahackovanou armádu bojových operátorů, kteří se navzájem mydlej. Ty mě prosím oprav. Tak, vyslechneme si celý ten tvůj rozhovor. Přemýšlej o tom, co jsi udělal. Co děláš? Všichni musíme jednat podle naší povahy bez ohledu na to, co říkají psychologové a knězi. Ale když mluví všichni zároveň, to se nedá jako. Dobře, no s tebe si vezmem zásoby, co máš u sebe. Tyjo, to mě hrozně mrzí. Vůbec nemusel umřít. Umřel jenom proto, že tu nějaký pičus, ty vole. Nic. Jdem do svýho kanclu. Posedlej. Jsem se předtím nedostal, co tu máme? Subjekt vypadá dezorientavý a paranoidní. Tak ho taky trošku zmrazíme, no. 11.09. To nechtěl hacknout, sakra. Jsem měl kód, tyjo. Omylem kliknul na to hackování, sakra. Se mi to poslední dobou stává často. Dobrou. Tak, teď jsi bezvědomý, měl by se z toho brzo dostat. Doufám. Tak, já jdu do svého kanclu teda. Ty vole, a furt to tam bude cákat ty operátory. Pošahaný. Tak, kudy se jde do mého kanclu? Zkusíme tady turma. Jo, tudy. Pěkně. Pevně na věžičko, nazdar. Tak, já tohle nemůžu zavřít. Privět. Morgan, I was worried Dalo, his rescue team had intercepted you. Their end
NCN9 black box operators. Not a rescue team. Rescue is not among their list of commands. Очевидно. Januar, not now. Yes, of course. But Dal, his arrival may help us. As long as you have not killed him. You see, Dal, he's a recipient of several neuromods. A standard array of combat, tactics, interrogation mods. As I'm sure you know, your father, the board, is very thorough. Dr. Igwe, please present your conclusion to Morgan. Igwe, if there is a point. Well, yes. You see, Dal's mods are early C-series betas and vulnerable. As such, he has old-school thinking on some matters. If we remove them, he may forget his mission here. Yet we would still have access to the shuttle and a way home. Provided his piloting knowledge remains intact. It's a risk, but worth taking, I think. He'll have to be subdued, of course. I'm afraid that task falls to you. There is no one else alive on the station who can pilot the shuttle. It's worth a try. And there's been enough killing. Okej. Okay. Poraz Dala bez jeho zabití. No tak ho prostě jenom znehybním. Paprskem. To zní jako docela dobrý plán. Tože tím vlastně získám docela powerful spojence. A ještě se dostanem teda tím raketoplánem pryč. Tak. Zneškodní Dala. Poraz Dala bez jeho zabití. Kde ho mám najít? Toho Dala. To si myslím, že bude ten nejtěžší úkol. Jako fyzicky, kde je. Já prostě asi budu muset jít sem, do odletové haly. A doufat, že je teda tam. Protože jestli tam není, tak teda fakt nevím. Jak se dostanu do odletové haly? Přestalos. To je tady, ne? Jo. Shuttle Bay. Opravíme věžičku, co kdyby náhodou. Jak to, že je to zase červený, ty vole. Fajn. Ale tam se podíváme v dalším díle, protože už nahrávám 35 minut. Samozřejmě to určitě budu muset sestříhat, ale snad to bude těch krásných 25. Mě si krásně skládej básně. A příčím díle se podíváme na píču se Dala. Zatím čau.